Bambus lidi, tady je šekina z Minecraftboxu a já vás vítám u 20. Tého, několikátého několika, sakra, já jsem to zapomněl. Dílu z Minuj, ze serveru Minuj.cz Co jsem to chtěl říct, sakra. <laughs> Omlouvám se, pokud dneska budu mluvit tak nějak anglicky, ale nějak mě to vzalo. Co jsem tady tak 10 minut teďka rozehříval svůj jazyček. A nemůžu s tím přestat, takže, až, až tady zase začnu plácat nějaké kraviny, tak se na mě nezlobte. Ale už jsem se tak narodil. Tak, uh, Jsem tu po další pauze, ano. Která byla způsobena tím, že jsem se chvilku chtěl taky věnovat svému osobnímu životu. A malá pauzička, myslím si, že neuškodila. Uh, za to dobu mám pro vás jednu novinku. Jsem tak trošku tepločkej. <laughs> ne, dělám si srandu. Teda aspoň doufám. Zatím to o sobě aspoň nevím, takhle to řekneme, protože možná je všechno. Um, co jsem to chtěl na dnešním dělat, panebože. Um, chtěl jsem postavit asi nějakou farmu, ale my nemáme ani jedno semeno, takže máme melounové semeno. Ale já nechci. Hmm. Ale já chci takový jakože ani ty farmy spíš využívat nebudu. To jsem stejně nikdy nedělal. Takže a tady jsem si postavil dveře. Hezký, že jo, no jo, hezký. Ahoj, skvěle. Hele, než mě tady, vy tady pak tak jako chodíte, už jsem tady jednou zabil. A pak se lekám. Takže tady jsem si udělal krásné dveře. A uh, uh, Zavři dveře. Tak, a tady někde bych asi postavil něco, jakože Jakože farmu. Um, takhle, nějaký plotík, asi, nebo tak něco. Uh, farmu nebo zahradu. Mm, něco takového krásného. Trošku se mi tady plete ta voda, ale to jsem si nevybral moc dobře, no ale tak to je můj problém. <laughs> Možná, kdybychom udělali chvilku nějakou cestičku, než dojdeme semhle na zahrádku. Co vy na to říkáte? To by mohlo být hezké. Tudíž to by byla náplň dnešního dílu. Tak, a možná i pár příštích, protože nevím, jak rychlý budu. Jsem velice drahá a neefektivní pracovní síla. Pokud si mě chcete najmout, napište mi. <laughs> Moc se vám vyplatím. Tak jo, z čeho já si budu dělat ale cestičku? Mm -hmm. no, chtěl by to asi nějaký kámen, možná udržíme to, ale to co vám že to by bylo asi trošku divné. Asi to děláme ze bricku. Nebo z cobblestoneu. My jsme si udělali Cablestonové. Ooo, oh. oh, ten ještě nikdy nepoužívám. A všichni ho máte strašně moc rádi, já to vím, nebojte se, nezapomínám na vás, milovníky cobblestoneu. Tak jež to bude možná moc, nevadí. Stejně z toho chci dělat jenom cesty. Um, mimochodem, když jsem hrál někdy jindy za kamerou, tak jsem si prodloužil ten důl až úplně úplně e, k bedroku, takže můžu začít, co se tomu říká, branchminovat. A, dodělal jsem tady tu střechu. E, nějak extra se mi to nelíbí, abych pravdu řekl, co jsem se teď zase připojil po měsíci, ale, ale už to tak nechám. Zas tak super to není hlavně mě nenapadá, jak bych to udělal jinak. Takže, meh, meh, meh. <laughs> tady to zatím nechám prázdné uvažuji, pokud nám za nějakou dobu přestane stačit ten sklad dole, tak bychom ho přesunuli sem, tady můžou být čtyři truhly na sobě dokonce a vejde se jich sem taky pár um, tady bych to měl pořád dodělat tady má být jedna truhla, kterou jsem si sem ještě nepřines a asi nikdy nepřinesu a mohl bych si udělat teda ty uh, ty anvily tak ale teď máme jinou důležitější práci. no důležitější, to je jen taková ptákovina postavit si zahrádku. Um, protože to tam asi stejně nechám jednou vyrůst. Možná to jednou, dvakrát pozbírám a už to v životě neseberu. Takže, to je velice užitečné. Proč jsem si udělal sleby vlastně? To chci mít jako zasazenou cestu v zemi, nebo? O, to by nemuselo vypadat ale super, špatně, co myslíte? Co říkáte? Hmm? A možná bychom tady mohli nechat ale nějakou terásku. Ale to bych chtěl, no já kašlu na terásku. Teráska má smůlu bych to nechal takhle si nebo bych si měl udělat cobblestone schody. Ne, jakhle to necháme. Že bychom udělali takhle cestu jenom. Oh, oh. Zatím to vypadá tak nějak. Derp, derp, derp. Já nevím, pro proč jsem si dělal sleby. To mi fakt nějak uniká pointa v tom. Možná jsem chtěl být jenom línej a stavět to takhle na svrchní blok. <laughs> abych trošku ušetřil. Zkusíme, jak to bude vypadat, když to... Hele, další squid. Co? Vypadněte od mého břehu. Tak, Zkusíme, jak to bude vypadat, když to jsou takhle sleby zasazené v zemi. No to nevypadá úplně nejhůř, co myslíte? Hmm. Hele, když tak mi napište váš názor na to, jestli je to lepší tak, nebo, nebo kdybych to stavil takhle nahoře s hladinou. E, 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 víte, že to je trošku náročnější. Se vám to líbí víc takto cestička, nebo takto. Mně se popravdě líbí víc tohle, protože je to takové, více prostorné. Takže zatím to tak postavím. Kdybyste na to strašně moc hejtovali, tak to teda přestavím, ale ne, zatím to je celkem fajn. Hele, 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 hele. Co jsem říkal? Co jsem říkal? Teď jsem to říkal tvým dvěma kamarádům, než jsem je zabil. Což vám mělo být vzorem. Hm. Um, takhle to bude, že se tady líbí tady ten přechod. Hm. Nemuji, že bych to udělal rovnou jako všechno zasazené v zemi. Což bude vypadat poměrně divně, vy řekl. Tak. Eee. to vypadá celkem divně vůči tomu, vůči těm dveřím. <sík> Potom je tady ten schod totiž úplně zbytečně. Ale zbavit se ho nemůžem. Já ho tam potřebujem. A tohle se mi teda taky nějak extra nelíbí. Um, mám o sebe nějak... Ne, samozřejmě, já je, že jsem si nevzal ani jeden tady ten světlej blok. Protože to já nedělám. Takže se pro něj vrátíme. Pojď ke mně. Tak, tady jsou, tady je. Ehm, hm, hm, hm. tak, to bychom měli a, a a a zkusíme ho tam dát. Tak, počkej. Ehm. no tak to nevím. <laughs> Žádná velká víra to nebyla. Zkusíme tu terásku, když už jsem to přines teda. A stejně jsem ji chtěl zkusit. A, ehm, proč jsem to udělal takhle, teda taky netuším. Hop, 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 oh, hop, hop, hop. Tak, pojď pomaličku. No jasně, pomaličku to dej všechno takhle dvakrát na sebe. To jsem přesně chtěl. Tak. hm, hm, Kouzelné. No, nevím. <laughs> Pořád se mi to nelíbí. Nějak extra. Ale už, už to, takhle to asi nechám. Je to lepší než to předtím. Ještě zkusíme je tuhle tu maličkost. No jo, tady budu se udělat dvojbloky, jinak by to tam bylo vidět z vody, že to šulím, tak, nebo vlastně ne. <laughs> oh, klej, A. Oh, terp, Tak, tohle vypadá celkem fajné, momentiček, já se musím trošku vysmrknout. <laughs> eh. hmm. Člověk si vyjde ve tři čtvrtácích cícha, ono, je sakra, ani nejde se stupňů. Dneska se mi zdálo, že sněží. Zbudil jsem se a koukal jsem se z okna, ono nesněžilo. To už by bylo celkem hodně divné. Tak, kde jsme to byli? Um, plotík. Kolem tohohle postavit, nebo ne? Já bych chtěl grill v Minecraftu, co? Takhle grill bych se tady hodil, takhle. Jenom by, by měl by takhle dva, no čtyři bloky by mohl zabírat, ale ten je jenom, tedy dva horní, jenom do půlky. Co vy na to? Hm? <laughs> Jak si stáhnul mod přímo do Mainu. Jo. Jsem zapomněl, že jsem na serveru, protože tady hraju sám. Demit. <laughs> tak jo, tohle je možná už trošku moc daleká cesta zase na to, proč já se vlastně vůbec... Proč jsem si vůbec dělal cestu? Nebude vůbec lepší, Ale když to uděláme zlato takhle. Co říkáš? Když bychom to udělali celé jenom z jedné maličkosti, Momentiček, já se musím podívat. No, dobře, nejsem hloupý. Občas. Tak. E, co když to bude takhle? Oh, no, hned je to krásnější. Ježi, ty jsi genius. Proč tě to nedopadlo rovnou? No, protože jsem chtěl změnu. Teď mám, <laughs> Teď mám stejnou podlou venku i vevnitř. E, ale vypadá to líp. Jsem si ji uznal. A to nezapřete ani vy. Dobře, Cobblestone pro dnešek si prohrál. Je mi tě velice líto. To je právě dobře i zasazené v té zemi. No. Ještě jsem mohl udělat takovou tu cestičku ze schodu, kdybych dal jeden schod takhle, druhý takhle. A ona by se vytvořila cestička mezi tím, ale... Ne. Eh. eh. Nemám na schody, <laughs> mám 12 kabelstounů. Oficiálně je nejbohatší Minecraft na světě. Co se cobblestoneů týče. Tak, um, tady si postavíme tu zahrádku. Nebo takhle směrem. Zahrádku, já nevím, proč spolu říkám zahrádku, když to bude spíš taková farma. Takhle na téhle straně bychom mohli mít krásný sad, takhle nějak bych to potom oplotil samozřejmě, aby mi sem nezlý zlý a gogo, protože to on dělá, leze vám do zahrady, pak tam slikne, potře se tam slíkne potřesenutelou nutelou a válí se v trávě. Ptejte se ho, proč to dělá, já to nevím. Tak, že by se začínalo smívat, netuším, když tak se vyspíme. Tady bych zkusil nějak, ale fakt, že jo, možná trošku víc pláže, trošku nějak změnit a udělat si z tohle takové Pěkné odpočinkové místo, kde bych si mohl dát hodní dýmku a pivo, samozřejmě nealkoholické, protože jsem ještě nezletilý. Um, a tady na druhé straně bych mohl mít nějaké zvířátko. Ano, tady by si mohl běhat vlastně můj sakra, sakra, jak se jmenuje, jak jsem ho pojmenoval? Míra, Míra, no jo, Miroslav vlastně. Teď mě napadalo akorát Milana, Miloš, no tak, Miloš. Prasátko Miloš nám sedí, no nic, nebudu si dělat srandu z prezidenta. Um, ještě mě, no, a to mě nemůžou zavřít, ne? Ne, to je můj názor. Tak, wow, počkej, měl bych se jít vyspat. Tak, zavřeme si to. Hopiny, hopiny, hopiny. Do postýlky. Um, byl tady Petroušek. Pepry vás nezdraví a nemá vás rád. <laughs> Vy si ten chat stejně pozastavíte a zjistíte, že nic takového nepsal. Takže se nemusíte bát. Um, kde jsem to byl? Ano, chtěl jsem stavět zahrádku, promíru, ráj, jeho malé sídlo, tak se pojď na to, podíváme, e, máš, doufám, že máš rád tohle, e, co je to, co je oak, sakra, dub, asi, buk, něco takového krátkého, to neznamená, že když, nemyslete si, že když má slovo v angličtině, tři písmenka tak ho má i v češtině, ale... Zrovna teď to něco takového fakt je. Já bych potřeboval ještě nějaké ty bílé stromy. Takže um, že bych měl něco proti černým stromům. <laughs> to už začíná nabírat ty skoro rasistické obrátky. Pane bože Ježíchu. Jediné, co mě štve, jak jsem si tady zasadil ty stromy, tak mi tady to listí nechce opadat. Protože se mu tam prostě líbí u toho dřeva. Takže nevím, to budu se to mlátit pacičkou. A a nedá se nic dělat. A stejně potřebuju teď nějaké ty o, oh, saplingy, abych to mohl zasadit mému milovanému Miroslavovi, kterého ještě teda moc nemiluju, ale nevadí. To přijde časem, až si spolu začneme užívat a nebude jenom sedět celý den v rohu. Tyhle všechny stromy pak pokácíme, nebojte se a přesunu si tam, když tak poosázím po ještě tamhle máme, máme sněžný bájom a a, a, a tady bude, nevím co, fontánu, postavíme si tady fontánu, <laughs> netuším co tady bude, tady bude nějaká e, předterasa, jakože větší než tam vzadu, nejenom taková maličkatá, ale fakt, nějaká terasa, na které třeba něco i můžeme mít, e, i když fakt nevím, co bychom mohli mít, kromě té fontány. Tak, um, přemýšlím, jak to tady oplotím. Protože to bude asi celkem problém, vzhledem k tomu, že mi tam můžou zlí lidé skákat z plot, ze stromu. To se mi vůbec nelíbí. Tady to budeme muset schořet, tady to budeme muset schořet. To je jednoznačné. Trošku to zapálíme. Oha, nikdy neuškodí. Mám vůbec já nějaké zapalovače? Asi nemám, já jsem musel to dělat zapalovač. Wow. Tak, počkám, mám já vůbec flinty? Teď přijde. Mám flintu, jo. Tak a... Želízko. Mm. Tak. Takhle se nedělá. Takhle se nedělá. Přesně. Když jsem to řekl, že tak se nedělá. Tak. Jsem, jsem vám ukazoval, jak se nedělá. Já samozřejmě si pamatuju všechny recepty v Minecraftu. Úplně na Bez problémů. E, po měsíci. Co jsem ho nehrál. <laughs> e, takže. Hoř lese. Pojď, jdeme na tebe. Nemám tě rád. Nemám. Ah! No dobře, sebe mám rád, sebe mám rád. Zase to nebudeme přehánět, neschořeli mi už boty. <laughs> ne, ještě žijou. Hoř, hoř, hoř. Hoř, hoř, hoř. To je divné slovo. A Už zase, Ježíš Maria, dřív jste nechytali tak rychle. Minecraft, oh, už skoro fakt vyhořeli ty boty. Minecraft 1.5.2, Nebo to bylo a. už 1.5, že chytíte hnedka od stromu. To je teda hloupé pravidlo. Ho, oh, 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 já nechci, aby mi chytnul tady ten tohle dřevo totiž doopravdy i používám, takže tě vykopem rychle. Tak. Počkajte, ono mi to tady chytne všechno. Demit! <laughs> e, proto by se před zakládáním ohňů měla dělat nějaká kontrola. Řekl bych, abyste si ujistili, že si nespálíte všechno, co máte rádi. Tak, no co, na můj dům, ou, by to mohlo dosáhnout, takže stromy ty jdeš rychle pryč. Počkej, já ti osekám jen listí, OK? Kdyby se náhodou chytl. Je, není to krása občas si takhle vypálit les. Hele, počkej zlato, ale ty vůbec nehoříš. Já ti pomůžu, neboj. Neboj se, tak. Hoří to tady trošku. A ah, doháje. Už jsem se chytil. Teď mi zničíš se byl ty. Mají dole byly ty nula a pořád drží. OK, zajímavé zjištění. Co já se nedozvím, když se snažím podpálit sám sebe. Tak, hoř, hoř, hoř. Je hezké, že znerfovali oheň, že už neschoří úplně všechno, ale zase pomalu neskoří ani skoro nic, i když založíte požár jako prase, což je docela nemilé. A dopravdy je mi to líto. Tak, počkat. Asi nemusel ani blázní kolem těch stromů. Há je. No, právě mi explodovaly boty, děkuju. Teď jsem do toho ohně skočil To nemám, to bylo z Fire Protection, že jsem měl, že jsem nechytal tak rychle. Hář, strome, tak, au. Oh. Aha, tak jsme dohořeli. Tak to není moc veselé. <laughs> Vůbec nic moc jsme tady nepopálili. No nic, a to tady stejně pak dočistím ručofu, čo? Tak, a teď se můžeme věnovat tady té straně. Nejprve si to tady asi trošku změníme. Rozložení písku a hlíny. Hlínu u sebe mám. To jsem ale šikula. Tak, pojď. Pojď písku. Já tě trošku tady obkopu. Tady se mi totiž nelíbíš. Tak, Tady chci hlínu. Tak, šupine. Le, teď jsem trošku zaplul do té dírky. Tak, tady taky hlínu. To by jsme měli. Spadly jsem nějaké věci? Ne. Nevadí, takhle to tady zastavíme všechno hlínou. Tak, ono to zaroste, nebojte, a bude to krásné. Samozřejmě jsem párkrát prdnu bone meal, tady máme i nějakou trávu, kterou jsem všechno zatím zničil. Hele, jak je to hezký, no jo on se ten oheň ukázal nakonec jako parádní věc. Tak tohle je obouchám, to tady nechci vůbec. <těk> tak už jenom maličké dočišťování. Je jako komic. Um, a bude to všechno v pohodě. Tohle je tady tak trošku navíc. To tady bylo vždycky. Jsem si všimnul až teď. Že bychom to spojili. To by mohlo být zajímavé, že? Když to takhle spojíme. <těk> A no, nic super zajímavého to teda není. Tak počka, počka, počka. Ale já mám u sebe kýbl vody, já tomu trošku pomůžu. Tak. Um. Vypadá to všelijak. A no, když tak to zázíme. zatím to je jedno. Tak tady taky pláš nechci. Chci plášť na své straně, tam se budu opalovat. Teda ne, že by znamenalo, že když někam dáte písek, tak to bude automaticky. Nonstop non stop pod sluníčkem, ale ale můžeme si to myslet a můžeme v to doufat. Sice já tady žiju asi v nějakém budoucí Anglii, protože mě tady chče non v každém díle a musím se vždycky vyspat, ale ne, tak se budeme opalovat za deště. To má taky své kouzlo. Nevím sice jaké, ale určitě nějaké ano. Tak, To mi na to? Tam tamhle co se mi nelíbí, to půjde pryč to už vím. Tady to zahodím. Promiň písku. Tak. Takhle to, no to dno upravíme asi až potom, jestli vůbec. Protože je celkem divné, že jsou všude hliněné břehy a všechno dole je z písku. No nevadí, já to taky kálím. Tak, to moje jezero může mít třeba z diamantů Ehm, um, dno. Tak, počkat, počkat, počkat. Opět ne. A takhle to všechno zaházím a bude. Tak co vy na to? První úpravy, hmm, celkem úspěšné. Jo, já mám, já mám vlastně super lopatu. To asi nemusím kopat rukou. Tak, trošku zaházíme. Takhle dáme ten jeden blok, protože to vypadalo velice efektně. Tak, no to je hezký. Ještě to uděláme takhle trošku na tuhle stranu. O, oh, o, oh, o. Oh. Pozor, pozor. Takhle, takhle. To je ončo. No to, není to krásná pláž. Uznejte, že to je úžasný. Ah, jaká krása. <laughs> no i zatím se s vámi pro dnešek. O, ty uchyle. Jsi jste dostomilej, ale nemám kočky rád. Teda, aspoň tady ty Minecraftový. Takže. Pěš pryč. nebo No dobře, řekl jsi Soto, to. Řekl jsi o so to, nechoď si za mnou se já. Oh, sakra. Ježíš, Maria, střelba sluku. luku. O, ty jsi umřel, ale rychle. To bylo zklamání. Stejte se za sebe. E, já se s vámi pro dnešek rozloučím. Hm. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Že jste se bavili, budu se na vás těšit příště. Pokud se vám tento díl líbil, e, ocením. Pokud zanecháte vaše hodnocení tohoto videa. Nejlépe za pomocí palce nahoru, ale samozřejmě možné se vám nelíbilo. V tom případě bych doporučoval raději odejít a nehodnotit. <laughs> Sice to je svým způsobem nefér, ale <laughs> co se dá dělat. <laughs> um, mějte se krásně. Adios.